Tak, máme tady krájení svatebního dortu. Pojďte. Tady Tomáš si vzal Zuzku, nebo spíš Zuzka si vzala Tomáše. Tomáš už se nevyjadřuje. A abychom dokreslili situaci, tak momentálně jsme na autobusovém nádraží, všude prostě tisíce lidí, kteří na nás podivně se jako dívají a zahlížejí na to, co jsme za exoty, že tady prostě krajíme takovýhle dort, který stál 350 rupí. Prodávají ho jako v teple, takže to bude napíchaný určitě nějakýma chemickýma srajdama a asi nás to všechny zabije. A o to zajímavější je, že vlastně po té době, co jsme teďka tady na Sri Lance, už nemáme problém prostě s neumytýma rukama a nějaký bacily nebo něco takového. Takže doufám, že si to užijeme, no. Tak velký, jo. Tak velký dostaneš, Zuzko. Pojď do toho. Jsi to snad zasloužila. To je fakt z lásky tohleto. Fakt z lásky. Bude ještě tolik let, tolik nervů, tyjo. Děkuju. Tolik let a tolik nervů.